Moje jméno je Renata Chlupková a ráda bych vám představila sdělení na téma datový portál screeningových programů a zpřístupňování dat, které jsme pro vás připravili s kolegy z Národního screeningového centra. A já bych začala trošku ze široké a ráda bych vás uvedla do té problematiky datových sad. Navážu na přednášku pana doktora Komendy z toho úvodního bloku. A ráda bych vás nejprve seznámila i s tím procesem, jak vůbec datové sady vznikají a kde se datové sady u nás na ÚZISu, konkrétně na Národním screeningovém centru, vůbec berou. Základem všeho je datový sklad, do kterého přispívají data hned z několika těch zdrojů. Jsou to zejména datové zdroje interní, které tady mám nazvány jako ENZIS. Je to ten Velký národní zdravotnický informační systém, který je tvořený několika registry, do kterého data posílají buďto přímo plátci zdravotní péče a nebo poskytovatelé. Kromě tady těchto našich interní NZS registrů, tak využíváme také externí databáze, a to zejména databáze od Českého statistického úřadu, ze kterého přejímáme informaci o demografii a o nějakém dalším zdravotním stavu obyvatelstva. Všechna tato data integrujeme v datovém skladu. nad tímto datovým skladem se postaví nějaká primární datová sada. Ta je potom potřeba ještě různě upravit, zgeneralizovat a následně může dojít k její publikaci a to je ta část, kterou už potom většinou vidíte vy. A ještě předtím, než takovou datovou sadu vypublikujeme, tak je potřeba si odpovědět na několik otázek. A ty otázky jsou velmi jednoduché. Pro nás je důležité vědět, kdo jsou vůbec cíloví uživatelé těchto našich sad. Zda jsou to lidé, řekněme, technicky méně zdatní, kteří by rádi konzumovali už nějaké hotové výstupy, nebo zda jsou to naopak lidé, kteří si s těmi daty i rádi hrají a jsou schopni otevřít například i formát CSV anebo využít i nějaký statistický software. Pak je pro nás důležité zamyslet se i nad licencí těchto otevřených dat, to znamená, zda jsou to vůbec ta data otevřená v tom správném slova smyslu, to znamená, zda budou publikována úplně bez jakékoliv licence, nebo případně zda budeme chtít, aby byl citovaný náš zdroj a půjde o nějakou pouze přístupnou datovou sadu. A pak je důležité se na ta data také podívat z hlediska nějakého členění a podrobnosti, Informace, která je v nich sdělená, to znamená, že je potřeba se zamyslet nad tím, zda základní jednotkou v těch datech bude například nějaký územní celek, nebo zda to bude například pacient, či přímo nějaký zdravotní výkon, a zda tato data budeme poskytovat v agregované formě, a nebo to budou přímo nějaká data plná řádková, kde to bude opravdu na té nejvyšší otevřené úrovni. Co se týče nějaké naší koncepce a strategie, tak doufám, že je to i z celého toho dnešního dne jasné, že my bychom opravdu chtěli otevírat a také ta data zpřístupňovat. Formy máme zatím nastaveny dvě. První formě říkáme, že zpřístupňujeme Otevřená data pomocí tzv. indikátorů, což jsou, řekněme, nějaké nutné, nezbytné podklady, které slouží pro monitoring screeningových programů, kdy sledujeme nejenom ten screeningový proces, ale také jeho kvalitu. Tyto indikátory si nevymýšlíme my sami na úzisu, ale vycházíme z evropských doporučení pro ty jednotlivé screeningové programy. A tyto datové sady jsou, co se týče složitosti, jedny z těch nejjednodušších a jejich zpracování je také výpočetně nenáročné. A konkrétně jsme k dnešnímu dni otevřeli uh, již uh, 10 datových sad, které jsou zaměřené na takové ty tři velké populační screeningové programy, které se týkají uh, karcinomu prsu, děložního hrdla a také kolorektálního karcinomu. Kromě tady těchto jednoduchých datových sad, tak jsme se začali, jsme se rozhodli, Pardon. Jo. Jo, tak jsme se rozhodli, že budeme také data zpřístupňovat v formu takových výběrových datových sad, které už jsou složitější jde o nějaký netriviální datový soubor. A zpracování těchto dat už bývá většinou trošku složitější, protože často přesahují milion řádků, to znamená, že už je neotevřete ani v nějakém běžném, jednoduchém tabulkovém softwaru. A tady tyto data bychom chtěli zpřístupňovat hlavně z důvodu toho, abyste si nad nimi mohli realizovat nějaké vlastní scénáře a výpočty a nebyli jste limitovaní jenom tím, že jsou to opravdu nějaké sady jednoduché, ze kterých nejde spočítat nic nad rámec třeba toho samotného indikátoru. A my jsme teďka pilotně zpřístupnili jednu takovou tu datovou sadu, ke které se potom později dostanu. A rovnou už bych tady ráda řekla i takový malý podnět do diskuze, bylo by určitě fajn se tady společně tady s tímto naším fórem zamyslet nad tím, jaké vůbec vy máte na nás požadavky. Zda i od vás bychom mohli získat nějaké návrhy nebo nápady na to, jak by tady tyhle ty složitější datové sady mohly vypadat. Takže když to zhrnu, tak v té první části otevírání a zpřístupňování dat, tak my bychom chtěli jít cestou, kdy řekněme nějaká kvalita a rozmyšlení dobrá příprava té datové sady bude převažovat nad kvantitou a zároveň bychom také chtěli, aby ty naše datové sady byly validovány, ideálně, aby měly nějakou externí oponenturu, která může právě klidně přijít i z řad veřejnosti tím, že se ty data budou používat a budou s nimi lidé pracovat. A zároveň bychom také chtěli, aby nám ty datové sady, zejména ty výběrové, schvalovaly i komise daných screeningových programů. A kromě tady tohoto otevírání datových sad, tak bychom se, řekněme, indikátorům kvality a otevřeným datům chtěli také věnovat přímo v rámci rezortu Ministerstva zdravotnictví. Naše datové sady bychom rádi publikovali v katalogu otevřených dát. Také spolupracujeme s kolegy, kteří mají na starosti takzvané indikátory HSPA, které se týkají hodnocení výkonnosti zdravotnického systému. A rovněž se podílíme na návrhu rezortních referenčních statistik a na návrhu indikátorů pro portál zdravotnických ukazatelů. A o tady těchto dvou zdrojích vás bude ještě dále ve své přednášce informovat kolega Ngo. A ještě také bych ráda zmínila, že i my počítáme s tím, že budeme napojeni na ten velký portál Enzip, ze kterého se právě dostanete například na náš datový portál, ke kterému se já dostávám teďka nyní. A náš datový portál screeningových programů je tedy veřejná webová stránka, kterou již teďka můžete navštívit, je v provozu už od loňského roku a vytvořili jsme ji díky prostředkům operačního programu Zaměstnanost a její aktuální rozvoj a další vývoj bude probíhat díky spolufinancování ze zdrojů OPZ, za což tedy děkujeme zejména Ministerstvu práce a sociálních věcí. A když se vrátím tedy k tomu portálu, jak už jsem říkala, je to webová stránka. když si na ní najedete, tak se dostanete na základní rozcestník na jednotlivé diagnózy, ze kterých si můžete vybrat a na které se budete moci na tom portálu více zaměřit. Pro každou diagnózu jsou k dispozici čtyři základní rozcestníky. Za prvé je to zdrojdat a metodika, potom je to nějaká online analýza, analytické reporty a datové sady. V těch zdrojích dat a v metodice budete seznámeni, jaká data jsou pro tady tyhle kapitoly využity, jak často je chceme aktualizovat a také tam najdete nějaký podrobný popis všech těch indikátorů, které se za těmi datovými sedami skrývají. Analytické reporty jsou pak určeny spíše k takovému rychlému náhledu. Pokud hledáte jedno konkrétní číslo nebo nějaký slide s našimi výstupy, tak ten právě najdete v části analytické reporty. Pro uživatele, kteří mají trošku více času, anebo si s těmi daty chtějí více pohrát, tak máme připraveny nějaké online vizualizace, přičemž já vás tady seznámím s takovým základním pohledem na vizualizaci, která se týká screeningu rakoviny tlustého střeva a konečníku. Vy si můžete všechny tyhle grafy interaktivně ovlivnit pomocí customizovaných filtrů, kde můžete vždycky vybrat, jakého období se mají ta data týkat, v jaké si chcete ta data zobrazit stratifikaci nebo granularitě. Základní pohledy jsou vždycky přes roky, přes věkové skupiny, dále pak přes pohlaví a přes regiony. A regiony je určitě dobré dávat pro ukázku i v kontextu celé České republiky. Takže k tomuto pohledu tu máme připravené i takové malé vizualizace formou mapek, a to jak po krajích, tak po okresech. A na závěr jsou k dispozici jednoduché tabulární přehledy, se kterými si můžete opět hrát formou těch filtrů. To znamená, že tyhle ty tabulární přehledy míří na takové ty už řekněme interaktivní chytré Excely, o kterých se mluvilo i v tom úvodním bloku. A co se tedy týče těch datových sad pro výpočet indikátorů kvality, jak už jsem říkala, máme jich teďka zveřejněno 10. Jsou to potřek z každého z těch hlavních screeningových programů, přičemž pro kolorektální screening jsou zveřejněny daty, datové sady 4. A vždycky najdete na tom našem portálu jednak tu datovou sadu samotnou, ale také její podrobný popis. A nějaký takový v úzovkách její rodný list, abyste se mohli seznámit s tím, proč jsme vůbec tu datovou sadu vypublikovali a co v ní najdete. A teď už se dostávám k té výběrové otevřené datové sadě, a která je takovou novinkou na tom našem portálu. My jsme pro vás připravili data, která se týkají screeningu kolorektálního karcinomu. A zaměřili jsme se na. Testy na okultní krvácení do stolice, na pacienty, kteří na těchto testech mají pozitivní výsledek, a sledujeme navazující kolonoskopie, které by v rámci toho standardního screeningového procesu měly vždycky na ten pozitivní test navázat. A díky tady této datové sadě si můžete sami podívat, jak vůbec probíhá ten screeningový proces, jestli účastníci, kteří mají pokračovat na tu kolonoskopii, na ní vůbec pokračují. Můžete se zaměřit i na výpočet čekací doby, na nějaké navazující to kolonoskopické vyšetření, případně se tady v těchto datech zdá sledovat i migrace za péčí. Abych vám to přiblížila trošičku konkrétně, tak tady mám nakresleny přímo výstupy, které byste si i vy sami mohli zrealizovat nad tou datovou sadou. My jsme s kolegy pro jednoduchost vybrali jeden kraj, konkrétně je to kraj Moravskosleský. Můžete si na té datové sadě vypočítat základní sociodemografické charakteristiky toho obyvatelstva, kteří měli ten pozitivní test na okultní krvácení do stolice, a můžete si údaje z vašeho kraje srovnat. S celou Českou republikou. Obdobně se můžete podívat vůbec na dodržení toho screeningového procesu. Je tady opět vidět, že v celé České republice zhruba 60 osob, které mají tady tento test pozitivní, tak pokračují v tom procesu správně. To znamená, že jdou na tu navazující kolonoskopy a můžete se podívat na takový, řekněme, minimalistický benchmark těch krajů. Můžete se podívat, v jakém kraji je ta účast nejvyšší, v jakém naopak nejnižší. A obdobně si můžete srovnat i čekací doby na tu kolonoskopii, která navazuje na ten pozitivní test. Můžete se podívat, v jakém kraji jsou ty čekací doby nejnižší, kde nejvyšší, jak jste na tom v porovnání s Českou republikou. A Já tady říkám jenom nějaký příklad těch výstupů. My samozřejmě neomezujeme to, co se s tou datovou sadou bude dít, jak vy si ji budete zpracovávat. Takže když se budete chtít zaměřit na něco úplně jiného, tak samozřejmě můžete. A kromě tady těchto výstupů jsme ještě připravili ukázku, jak by se mohly zpracovat data o migraci pacientů za tou péčí. A nevím, jestli to úplně vidíte, ale je tam takový jemný šedý podkres. Tady jsou vždycky na začátku uh, okresy, které se týkají toho daného kraje, v mém případě tedy Moravskosleského. A můžete se podívat, kolik pacientů absolvovalo ten. Test tox přímo v místě svého bydliště, v kraji, kde bydlí a kolik za tou péčí někam odjelo. Dá se tím třeba sledovat to, kde mají tito obyvatelé svého praktického lékaře, protože tento, ten test na okultní krvácení do stolice se v drtivém většině případů dává právě u praktického lékaře. Obdobně se můžete podívat, kam migrují pacienti z vašeho kraje nebo z vašeho okresu za tou gastroenterologickou péčí a je tady například vidět, že když se podíváte na Zlínský kraj, který je tady na tomto řádku, tak je vidět, pardon, tady na, v tomto sloupečku je to bydliště pacientů, kteří jsou ze Zlínského kraje, tak je vidět, že zhruba 90% z těchto osob, které tam žijí, tak absolvují tu kolonoskopii přímo ve Zlínském kraji a ostatní za tou kolonoskopickou péčí někam vyjedou do jiného kraje. Tak to by byla taková malá ukázka toho, Jakou otevřenou novou datovou sadu jsme pro vás připravili? A určitě budeme rádi, když o ní budeme moci dále diskutovat a budeme mít i návrhy od vás, jak by ty datové sady mohly vypadat. A úplně závěrem, tady mám poslední slide, na kterém jsem chtěla zhrnout nějakou budoucnost a směr toho vývoje, kterým bychom chtěli jít. Opět to zdůrazním, bychom nechtěli zůstat jenom u těch tří hlavních diagnóz, ale chtěli bychom to portfolio rozšířit i na další screeningové programy nebo programy včasného záchytu. Nyní jsme hodně publikovali ty datové sady, ale určitě nechceme opomenout ani tu vizualizační stránku věci, to znamená, že bychom rádi připojili ty interaktivní vizualizace i pro ty nové datové zdroje a zároveň bychom chtěli pokračovat i ve zveřejňování těch analytických reportů a zpráv. A jak už jsem říkala, budeme rádi za jakoukoliv diskuzi a pokud budete mít zájem, tak bychom byli ochotni nastavit i nějaké fórum, například na nějaké online platformě a výdat se nějak pravidelně a diskutovat, co je nového u nás nebo jaké nové potřeby jsou u vás. A já se koukám, že můj čas se nachýl ke konci, což je dobře, protože já už nemám připraveno nic dalšího. A děkuji za pozornost a zvu vás k návštěvě nejen toho našeho screeningového portálu.